나와. 기다려, 기다려. No tam nic nejde. No, musí taky dávat třeba. Jo, oni tady si parkujou. Ach, máš tam si bylo. Tady určitě jeden tam. Já už to školíte trochu vždycky náročný. Červená. To byl Ivan. Ještě jsem ti to řekla teda. Já tam bych To vás není vidět. No. Ještě jsem ti to řekla. Nejčastější pořád v Česku od roku 2000. Bober! Ja pierdolę! Pierwszy raz w życiu widzę bobro!
jo, to je. Ty mi řekni, proč do levýho pruhu. Už tady nic nemá. Vložíme. Hajzl jeden. Jo! Hajzl jeden. Šuměl na telefon nebo něco takového, proto je do levýho pruhu. A pak jsem dostal nápad, že si půjdu zaběhat. Utíkal jsem na konec cesty a tam mě napadlo, že bych mohl až na kraj města. Potřebujete nějakou pomoc, tam do v pohodě, jo.